Stal jsem se nejbohatším člověkem na světě na 30 minut. Oh, můj bože, z pokece se stal nový Elon Musk. Nejbohatším člověkem na světě. Pomocí... Proč je to tak nahlas? Tajný díry v zákonu, která se dá využít pro extrémní zbohatnutí. Pomůže nám tomu akciový trh. Není to úplně jednoduchý, ale ne... To přesně vím, co bude udělat. Ale čet, já dám prediction, ok? Já dám prediction. Akorát nevím, jak se jmenoval ten youtuber. Tenhle týpek dělal video, kde se stal nejbohatší člověk na 7 minut a v tom videu měl, že si založil nějakou firmu, nacenil tam nějak šíleně moc jednu akci té firmy, nechal nějakého random člověka, aby koupil tu akci, tím pádem ta firma... Ne, počkej, já už nevím, jak to bylo. Počkej, jak to udělal, já už si nepamatuju vůbec. To je rok starý, si to nepamatuju. No, protože tam měl nějaký ojeb s akciema, někdo si tu akci koupil. Jo, on koupil tu jednu akci, která jedna stála nějak $50 a on tam těch akcí udělal třeba prostě milion nebo něco takového a tím, že byl a zbytek těch akcí nějak napsal na sebe. Prostě vlastnil zbytek těch akcí v té firmě. Tím pádem se stal teoreticky nejbohatší člověk. A jo, už vůbec. Ale kdyby je chtěl prodat, tak by je samozřejmě neprodal. Já už si to nepamatuju, takže jsem se podívat, jak to pokec. Já jsem zmatený, já už si to vůbec nepamatuju. Nebojte, vysvětlím vám to teď srozumitelně na příkladu. Hodnota firmy se počítá následovně. Počet akcí krát cena poslední prodané akce. Například u firmy Apple existuje 16 miliard akcí, to je fakt hodně. Na poslední prodaná akce se prodala za $183. Když tyhle dvě čísla vynásobíme, dostaneme hodnotu celé firmy Apple a to je $2928 miliard. Neboli 2,9 trilionů. No ale co když si udělám svoji firmu a vydám místo 16 miliard akcí 500 miliard akcí a prodám jednu akci za 1 korunu. 1 krát 500 miliard je 500 miliard. Moje firma v tu chvíli bude mít hodnotu 500 miliard korun. To byl sice na jednom nejbohatší v Česku, ale to je málo, jo? Já chci být totiž nejbohatší na celém světě, takže potřebuji porazit ještě někoho. GG, pokud po tomhle videu jde do vězení za podvod. Bohatšího než Elon Musk a to je Bernard Arnault. Má 4643 miliard korun. No a na to, abych ho porazil, tak musím prodat akci svojí firmy za 10 korun. Protože 10 krát 500 miliard je 5000 miliard neboli 5 trilionů. Takže jdeme na to. Protože nevím, jak firmu založit, tak se zeptáme ChatGPT, protože ten mi to určitě řekne. OK, to vypadá jako extrémně moc práce. Současně. On jde založit teďka 6 firm jako Markus Revolta. V té době minimální základní jmění činí 2 miliony korun. Kámo, já nevím, jestli se mi tady do tohle videa chcou dávat 2 miliony. Jako další věc, na kterou se zeptáme, umělý inteligence, je, znáš hru Matchmasters? A napsal mi... Skryté promo! Ano, znám hru Matchmasters, Matchmasters je mobilní hra. Víte co, tady tohle je moc dlouhý, to číst nebudu. Radši si to tu rovnou zahrát. Tohle je puzzle hra, ale není to taková klasická puzzle hra, jako u ostatních her, ale máte tady... Če, toto promo jsem měl taky měsíc dozadu. Dva tahy a je tu PvPčko, chceš neřadět? Můžete hrát s kámoši, anebo proti nějakým random lidem, ale já to radši hraju s kámošima. Ale reálně je to docela návykový. Dost oranžový. A v reálném čase vidíte, jaký tahy dělá. A musíte se takticky rozhodovat, abyste nazbírali víc bodů než ten druhý. Já jsem tam nabral nějakých 2500 pohárků, což znamená, že na to mám odehraných prostě desítky hodin. Není to jenom posouvání políček jak v klasický puzzle hře, ale například teďka tady dám takovou kachnu a toto shodit celé. Měl se do toho videa pozvat Vojtase, ten by mu udělal záživný gameplay. Wow! Hele, zatím mám 16 bodů, ty máš 6, jo. Na hře můžete vidět, že je dohromady 5 kol a kdo má na konci 5. kola víc bodů, tak vyhrává celou tu hru. Buď získáte nebo prostě ztratíte pohárky, je to úplně jednoduchý. Co teďka tady jako budu dělat? Tohle bych mohl. Easy. Oh, bože, 16 bodů jenom z jednoho tahu. Ten týpek nemluví. To prohráš. Vím přemýšlet takticky. A okej. Okay. To nebyly moc dobrý tahy. To jsem ani nechtěl udělat. Jsem podíval do toho telefonu. Jako bys toužil něco vyčíst. Je OK. Já si dám extra move. Bum. Je tam ještě kachnu nakonec. Kladívkem. Rozkopnu. To je na bodu, hele. Máš poslední pták. A teďka dáš speci... Tak záživná hra? Já nechápu, proč tam pokud nedal aspoň nějakou hudbu do pozadí nebo něco. Zvláštní. Celku ty, a ty se ty máš dost lepší, nebudu lhát. Podívej se na to. Můj bože, šílená liška. Vy z toho hru můžete stáhnout za popisku. A pokud si stáhnete Matchmaster s pomocí QR kodu na obrazovce nebo linku dole v popisku, tak dostanete exkluzivní speciálníma boostrama, nálepkama a outfitama. Okay. Fakt si to vyplatí, takže to určitě běžte stáhnout. Budeme pokračovat s videem. No ale naštěstí jsem našel tady tuhle stránku a tady je napsaný, že na téhle stránce se dá koupit ready-made akciová společnost. To v podstatě znamená, že budu mít hotovou a nemusím se tam s těma všema věc má štvát. No a stojí to jenom 20 000 korun, což je teda hodně, no ale tak pro video asi. Tady je to ještě důležitá věc, tady je napsaný, založená akciová společnost má splacený celý základní kapitál ve výši 2 miliony korun. Nemusíte tedy disponovat značnými finančními prostředky pro zahájení podnikání ve formě akciové společnosti. Takže si myslím, že tohle je úplně perfektní řešení pro mě, takže tady na... Jak to funguje? To zní, jak kdyby v tom byl nějaký háček. No to je jako když ta firma třeba krachla, už nevědí co s tím, tak tu akciovku prodají za 20 táců. Píšu Matěj, nebo tam psát celý svoje jméno, protože to tady nechci líkovat. Dobrý den,
měl bych zájem o ready-made AS 500 miliardami emitovaných akcí. Jdeme to tady odeslat. Už to poslalo, let's go! A teďka už tam stačí jenom počkat, než se s ním domluvím a pošlou mi to ideálně. OK, už mi odepsali a mají tady napsaný dobrý den. Při manipulaci s velkým objemem akcí by mohly nastat otázky ze strany regulátorů a úřadů. Větší objem finančních transakcí obecně vyvolají větší pozornost a někdy mohou vyžadovat přesné vysvětlení původu prostředků. OK, takže doufám, že regulátoři ani úřady s tímhle problém mít nebudou. Určitě ne, Ježíš Maria, jaký by na tom byl problém. Ale napsali mi, naše společnost je připravena nám poskytnout veškeré potřebné informace ohledně této konkrétní nabídky. Rádi bychom vás rovněž pozvali na osobní schůzku, během které si můžeme popovídat o vašich požadavcích a případných obavách. Let's go, takže ono to půjde. Budu mít svoji vlastní akciovou společnost. Ukázal bych vám ten meeting, ale určitě bylo to extrémně nudný, jenom jsme tam řešili nějakou dokumentaci. Jsme na místě činu a máme tady tuhle super ceduli. Potřebujeme prodat jednu akci a bude ze mě trilionář, takže doufám, že to vyjde. Mám na sobě košile a baťoh, kde je víc legit než tápek s košilí a s baťohem a tohle takovéhle velkou cedulí, kde je prostě jasně napsaný, o co jde, kámo, jo? Teďka nás stačí jenom čekat a podle mě za chvilku se tady udělá, kámo, fronta, mně je to úplně jasný, hele. Možná. Spíš ne. Tak jo, kdo si chce koupit, kámo? Pojď si koupit. Nechtěl byste si... Kolik prodává tu jednu za jednu korunu? Prostě jsem se snažit trochu víc. Měl tam napsat akci za 1 korunu, to by hnedka někdo bral. A jsem ostatně nepomáhá, že jsem tady u tohle scam bankomatu, který jste možná viděli v nějakém videu už. Tyhle bankomaty najdete na každém rohu. Janek Rubeš koupí tu akci. Za 50 korun prodává. Prodávám akce, ale chci, máš zájem si koupit akci. Jakou akci? Firmy Neomezené peníze. Je to dobrý z toho důvodu, že budeš mít akci nejhodnotnější firmy na světě. A to je tvoje firma. Jo. Já se snažím o to, že hodnota firmy se počítá podle poslední prodané akcie krát počet akcí. Takže máme počet akcí 500 miliard a když někomu prodám akci za třeba 50 korun, tak to je 50 krát 500 miliard a to je hodnota té firmy. Takže bych měl firmu, která má 50 krát 500 miliard, chápeš hodnotu. Ty můžeš mít akci v téhle super firmě, která bude nejhodnotnější firma světa, kámo. Tak co, máš zájem si koupit akci? Samozřejmě. Tak jo, kámo. Bude to stát 50 korun, kámo. Tak jo. Prvý zákazníka hnedka, kámo, do téhle super. Počká, ale nemusí ti vydat, aspoň 18, aby si mohl koupit akci. Firmy, vyplatí se investovat. Nejvíc legit investice, co existuje. Máš narozený. Taky tak, tady mi ještě podepiš ty papíry, abych ti mohl odnést rodinu za 20 let. Mám velký 200. Víte co, když půjdete někam třeba do Lidlu nebo něco? Nebravky, my se vrátíme. Jo, slibujete? Slibujeme. Tak jo, kámo. Jak budete na videu, že jste se nevrátili a žel, že? Vy nemáte zájem si koupit nějakou akci. Ne, to je fakt, kámo, hrozně hloupý. Je úplně hrozně blbý se jich vůbec ptát těch lidí. Hej, čus, myslíš, že se tě mohl zeptat na otázku do videa? No, okay. Co bys udělal, kdybys byl nejbohatší člověk na světě? To je vala. Jako kdybych měl jako fakt hodně velký peníze, tak bych asi budoval nějaký instituty pro lidi, co to potřebují. Kaj, co ti je... Dvoj TV, jak svině, dvoj TV, ty blázne. Já bych šla na nějakou dovolenou, je super taky. Dovolenou. Koupila bych si třeba nějakou vilu nebo něco. A hodně dro... Ne. Skoro svině, skoro svině. Nevím, co bych dělala. Dobře, co byste udělala? A kdo myslíte, že je nejbohatší? To se asi neví. Kdo je zdravej. Že to je ve skutečnosti deep pravda, kterou si nikdo nechce přiznat. Nejbohatší jsou ti, co jsou šťastní a zdraví. No dobře, to je hezký. Nejbohatší, rozdal bych to všem ostatním. Jo, tak určitě. Mr. Beast? Jo, socializmu. Jakže jsem... No, tak by se to taky dalo podat. Tím nejbohatším člověkem, tak první věc, co udělám, bude to, že si koupím nějaké tvrdé drogy. Samozřejmě nedělejte to, prostě je to vtip, kámo. Díkám vás. Já jsem si udělal firmu, kde je 500 miliard akcí, jo. Ale nemáš zájem? Mám bohužel všechno na kartě. Yeah. Tak tady jsou bankovaty všude. Nechceš, jo? Hej, v pohodě. Chápu. Fakt? Jo. Jo, jsi pro tu investici? Je to investice, že jo, do budoucnosti. Chápu. Musím vybrat a ještě se vrátím. Pojď se mnou, já ti to vysvětlím. Explaining. Chtěl bys zainvestovat? Ne. No. Durian, chtěl byste zainvestovat do akcí? Že tohle jsem já, když se vás snažím přesvědčit, abyste si koupili merch z bigemerch.cz, první odkaz dole v popise, to jsem doslova já. Jenom za 50 korun nechce, tak? A co bych vyhrál? Ta firma se jmenuje Neomezené peníze. Kápe to ten. Hustý, co? To máte smlouvu tam. Jo, trošku zmokla, ale je to tady za 50 korun, vodě, tady je jasný. Co potřebuji k tomu? Tady je podpis a tři papíry a 50 korun samozřejmě, to je jasný, to je jasný. To je studentská. Nikdo si ho nekoupí? Koup! Akce nebo... To jsem si vymyslel, tak to. Ale jako existuje to fakt, ta forma, jo? Za dlouho bych měl tu šanci, jako, že by se mi to okotil, jak se říká. No, abych byl upřímnej, tak si myslím, že asi nikdy. Tak to bylo. Já jsem...
Že to je nejlepší normálně. Pokec je vlk z Wall Street. No, když si koupíš tu akci, tak sice nikdy nevyděláš, ale uděláš hustou věc, fakt věř mi. Budu zaujat ve vaši akci. Tak jo, tak stačí 50 korun, kámo. Jo, bude to nahoru. To půjde nahoru, že jo, to je dobrou. Vzdělám na tom. Tak jo, ale tady toho, ale pořád je to upřímně asi lepší investice jak Dogecoin. Tak jasně. Nebo Shiba Inu. Jak já si tam taky podepíšu. Tak jo, tady fakt mi dalo 50 korun. Tady máš vlastně jednu akci neomezených peněz. Děkuji, děkuji. Jsem se ze mě největší investor na světě. Co udělám první? Tady asi zajdu do nějakého shopu a flexit. Díky. Tak čau, hele. Podařilo se nám prodat tu akci za 50 korun, tím pádem ta firma má hodnotu 25 trilionů. A já jsem tím pádem nejbohatší člověk na světě. Díky moc. Teďka už tam akorát zbývá se zeptat, co se o tom myslí finanční poradce. Tomu jsem poslal dopis. Zpátky a jdeme se podívat, co mi napsal. S velkou radostí a potěšením vám přináším skvělou zprávu týkající se hodnoty vaší firmy. Je mi potěšením vám oznámit, že hodnota vaší společnosti je odhadována na obrovských 25 trilionů. Mě nezní moc real. Nevím, jak jste věřit, že by v oficiálním dopise někdo použil obrovských 25 trilionů. Představ si, že ti třeba přijde exekuce, dlužíte nám obrovských 500 tisíc korun. Protože to v dopise na papíře potržený, tady je, že dopisem přepsal do digitální verze. Korun, kámo, děláš si srandu, počkej, on to fakt napsal. Na základě dostupných informací, protože jsem mu poslal jenom, za kolik jsem prodal jednu akci, jo. Radši by neměl vidět, kolik ta firma vydělala, protože nevydělala nic. Je to přímý výsledek vaší tvrdé práce, strategického rozhodování a schopnosti přinášet hodnotu. Tohle asi píše všem, protože kdyby věděl o mojí firmě, tak bys to určitě nemyslel. Pozor, při takto vysokém počtu akcí je vysoce pravděpodobné, že přijde kontrola z finančního úřadu nebo od regulátorů. Jo, to bych se asi měl trošku bát. Pro vyhnutí se problémů doporučuji firmu co nejdříve ukončit. Pokud je to však možné. Jo, já... Co? Zdívo zhledit, že by tě borec poradil? No jo, jo, hele, radši tu firmu ukonči. Sice o ní nic nevím, ale radši prostě dej do hajzu. Jo, kurva, mě došlo, že já jsem celý stream měl zeslabený mikrofon. Já nechci mít žádný problémy, takže to asi ukončím. Ok, jdeme to radši ukončit co nejdřív. Stačí odeslat přes datovou schránku jeden dokument, a já jsem teďka odeslal, takže si myslím, že jsem se tímhle vlastně zrušil tu akciovou společnost. Trvalo to celý asi půl hodiny, takže by se dalo říct, že půl hodiny jsem byl nejbohatší člověkem na světě. Ještě jednou děkuju Matchmaster za sponzorování tohohle videa. Určitě běžte dolů do popisku, nebo se naskenujte QR kód a stáhněte si hru Matchmaster, získejte bonus. Nevím, no, všem je to takový trochu nedotažený úplně do konce. Takhle jsem koukal na to původní video, na to anglický, tak tam jako fakt šlo vidět, že to byl jako reálně nějaký oficiální dopis. A ještě, no už si to video tolik nepamatuju, takže jako hodně hrabu z paměti. Moje pointa je, že to nepůsobí úplně nejvíc důvěryhodně. Teda jediná si důvěryhodná věc je to, že našel někoho, kdo byl ochotný se to fakt reálně koupit, což je cool. Takže jako teoreticky jo, prakticky mi přijde, že to asi nebylo tolik dotažené dokonce. Neobjevilo se to na TN Nova. Če, dokud nebude reportáž na Nově o tom, jak youtuber skončil ve vězení, tak nejde nic. Jako hele, je to škoda, kdyby to bylo o trošičku dotažený do konce, tak by to reálně bylo podle mě jako hodně zajímavý. Teďka bych k tomu dal solidních 50%.